Představíme první kopřivnické miminko, na které jsme museli čekat až do 3. ledna. Zamíříme do Tatry za ministryní pro místní rozvoj Klárou Dostálovou. Prozradíme, že školka Jeřabinka získala na úpravu školní zahrady 122 tisíc korun. V části kultury nakoukneme na předjarní koncert a podíváme se, jak pokračuje Copper Star. Za sportem se vypravíme na Střelnici. Na závěr vybíráme z našeho archivu reportáže s datem březen 2003. Přeji hezký den z televizního studia. Je tu pro vás přehled týdne, začíná Kopřivnický magazín. Jak jste si určitě všimli s novou znělkou. Co vám kromě grafických novinek nabízí první březnová relace? Také první kopřivnické miminko, na který jsme museli čekat až do 3. ledna. První naše kroky s kamerou a mikrofonem míří za Pavlou Malcherovou. Právě ona se stala první maminkou roku 2018 a její dcerka Rozálie Mičková prvním kopřivnickým miminkem. Ve čtvrtek 15. února se za nimi vypravil starosta města s kyticí a gratulací. Déle než měsíc matrikářky kopřivnické radnice vyčkávaly, jestli se neobjeví dříve narozený kopřivničánek. I proto oficiální přivítání starostů města proběhlo až v minulém týdnu. Čekání je důležité. Už se v minulosti stalo, že se ve dvou porodnicích téměř ve stejný čas narodily dvě kopřivnické děti. Pak v určení prvorozeného skutečně hrály roli hodiny. Letos se na první miminko čekalo několik dnů. Rozárka se narodila 3. ledna. Vůbec jsme s tím nepočítali, ale jakože bavili jsme se o tom, kdo by mohl být první občanek, ale nenapadlo by nás, že jsme to zrovna my. Ale moje maminka to si myslela. Rozálie Mičková se narodila v novojčínské nemocnici. Vážila 2890 gramů a měřila 47 cm. Na svět se rodičům Pavle Malcherové a Ladislavu Mičkovi vypravila o něco dřív, než měla stanovený termín. Předčasný, ale jenom o 5 dní, takže žádná hruza. Těhotenství jsem si užívala, jelikož jsem ale sportovně založena, tak jsem se trošku nudila, ale jinak si myslím, že to bylo všechno v pohodě. Procházky, kamarádky, kavičky. Jméno Rozálie se v rámci České republiky vyskytuje ojediněle, ale pro Kopřivnici to neplatí. Už tu máme 8 růženek, rozárek či rozinek. Měli jsme asi na výběr 5 jmen, ale ta Rozárka se nám líbila tak nejvíc. Starosta věnoval prvnímu miminku dárkový balík s hračkami a kojeneckými potřebami a pozval rodiče ještě i na oficiální ceremoniál vítání občánků. Pro letošní rok je stanoveno 7 termínů. První obřad v letošním roce se uskuteční v sobotu 3. března, další proběhne 21. dubna. V loňském roce se v Kopřivnici narodilo 240 dětí a o vítání občánku projevili rodiče zájem ve 171 případech, což je o 20 dětí více než v roce 2016. Minulý rok se konalo celkově 16 obřadů, z toho 12 v Kopřivnici, 2 v Lubině a po jednom v Mniší a ve Vlčovicích. I dnes zamíříme do Tatry za ministryní pro místní rozvoj Klárou Dostálovou, která předala 19. února do rukou generálního ředitele Radka Strouhala symbolický šek ve výši 79 474 000 korun na renovaci největšího veterána v Kopřivnici, Slovenské Strely. Takže, já vám přeju, ať se všechno podaří v časech, jako má, ať to má co nejméně nezpůsobilých výdajů a ať má to co nejvyšší návštěvnost. Moc vám děkujeme. Pro nás je to obrovské uznání, jak tradice značky Tatry, tak uznání pro ten projektový tým, který na tom intenzivně pracoval. A chci poděkovat jak zástupcům ministerstva, tak zástupcům kraje a města za spolupráci, která se tady podařila nějakým způsobem vybudovat. Dotaci Tatra využije na kompletní revitalizaci historické vlakové soupravy a její uvedení do pojízdného stavu, který bude způsobilý i na provoz po veřejných kolejích a dále na výstavu speciálního proskleného depozitáře, který bude stát před plánovaným novým muzeem automobilů Tatra v areálu bývalé slévárny. O možnosti rekonstrukce unikátního vlaku se mluvilo již v loňském roce, když Tatru navštívila tehdejší ministryně pro místní rozvoj Karla Šlechtová. Takže já jsem tady po druhé, paní ministryně to v podstatě zahájila. Já jsem v uvozovkách přivezla ty zdroje.
Slavnostnímu aktu předcházelo jednání, kde se u jednoho stolu sešli zástupci Tatry, kraje i města Kopřivnice a projednávali úskalí jednotlivých projektů a jejich souběžná řešení. Tatra v nejbližší době zahajuje výběrové řízení na dodavatele restaurátorských prací na obnovu strely. Kraj předkládá projekt nového muzea. Město Kopřivnice pracuje na projektu revitalizace prostor okolo muzea. My jsme se v minulém týdnu dohodli jak s Tatrou, tak s krajem vlastně na tom, jak to asi bude vypadat, to veřejné prostranství, včetně příjezdových a parkovacích ploch. A v této chvíli připravujeme bezplatný převod pozemku, tedy potřebných pro tohle území z Tatry na město a zadáváme zpracování projektové dokumentace na dotčené plochy. Ty projekty jsou natolik provázány, že musíme najít takové harmonogramy, které na sebe budou navazovat, jak i ve fázi realizace, tak samozřejmě i v rámci dokončení. Předpokládané náklady na výstavu muzea jsou vyčísleny na 123 milionů korun, přičemž 85% bude financováno z evropských dotací. Kompletní revitalizace vlaku a výstavba skleněného depa se podle automobilky vyšplhá na 118 milionů korun. Dotace tvoří 85% nákladů. Pro prostorové úpravy město musí sáhnout do vlastního rozpočtu. My zatím ten projekt připravujeme a v objemu zhruba 30 milionů korun. A máme na to vytvořenou rezervu z vlastních prostředků města. Při sestavování expozice nového muzea se počítá s těsnou spoluprací a koordinací se stávajícím technickým muzeem Tatra. Práce na souběžných projektech začnou ještě letos a potrvají zhruba 2 roky. Máme vypsáno výběrové řízení na zhotovitele. Předpokládáme, že někdy v polovině dubna budeme otevírat nabídky a hodnotit uchazeče tak, abychom následně někdy v polovině roku mohli zahájit rekonstrukci a ve spolupráci jak s Tatrou, tak i s městem Kopřivnice celý ten projekt dotáhnout do fáze, že koncem roku 2020 bychom to celé mohli mít hotovo. Muzeum by mělo výrazně zvýšit zájem o Kopřivnici a počet jejich návštěvníků. Tatra si od něj slibuje větší zájem mladých lidí o technické vzdělávání a příliv kvalitních zaměstnanců. Společné pondělní jednání vypíchlo ještě další problém, který by se mohl v souvislosti s muzeem vyřešit. Revitalizace nádražní budovy. Mně se moc líbil i ten záměr, že by se mohlo zrekonstruovat i přilehlé nádraží. To považuji za velmi rozumné, protože samozřejmě je tam podchod, který vede rovnou k muzeu a přiláká mnoho, doufám, že 1000 návštěvníků. Takže já samozřejmě hrozně ráda budu tlumočit tento záměr panu ministru Ťokovi, aby se to pokud možno zrealizovalo všechno do roku 2020 a opravdu to slavnost otevření tady bylo teda ze všech těch teď už 4 stran, když se k tomu přidá i ministerstvo dopravy. Společnost Broze.cz získala ocenění Top Employer Institutu za mimořádné podmínky, které vytváří pro své zaměstnance. Stala se tak jedinou společností se závody v Moravskoslezském a Zlínském kraji, která v České republice splnila přísné certifikační podmínky. Každoroční mezinárodní průzkum prováděný institutem Top Employer vyhodnocuje podmínky, které firmy poskytují svým zaměstnancům, podporu a rozvoj talentů a optimalizaci procesů při výběru nových zaměstnanců. Společnost Slumeco zahajuje od 5. března výdej bionádob. Zájemci, kteří si podali žádost o vydání hnědé popelnice na odboru životního prostředí u paní Kubalcové, budou postupně vyzýváni dopisem k jejich převzetí. V něm bude uveden doporučený termín pro vyzvednutí odpadní nádoby. Ty budou vydávány v provozní době sběrného dvora na ulici Panské na základě uzavření smlouvy o výpůjčce. Je nutné, aby se k podpisu smlouvy dostavila osoba, která žádala o zapůjčení kompostejneru a byla již vyzvána dopisem k jeho převzetí. Dotační program Zdravého města byl schválen radou města a letos v něm bude rozděleno 30 000 korun. Na jeden projekt mohou žadatelé získat až 15 000 korun. Lhůta pro předkládání projektů je od 1. dubna do 30. října. Znění programu a žádost je na webu města v záložce Zdravé město. Dotace může být použita na projekty, které budou nebo byly realizovány v termínu od začátku letošního roku do konce listopadu 2018.
Pouze do 4. března můžete i vy zasílat připomínky k návrhu 3. střednědobého plánu sociálních služeb na území města Kopřivnice se zapojením okolních obcí. Dokument najdete na webu města pod záložkou Sociální oblast nebo kontaktujte koordinátorku komunitního plánování Žanetu Minksovou prostřednictvím telefonu 556 879 248. Podněty vzešlé z připomínkového řízení posoudí řídící skupina a rozhodne o jejich případném zapracování. Následně bude plán předán pravděpodobně v dubnu k projednání zastupitelům. V loňském školním roce základní škola Floriana Bajera získala první zkušenosti se zaváděním prvků Montessori pedagogiky do výuky. V novém letošním roce již otvírá i přípravnou třídu s Montessori výukou. Třída je určená pro děti s rozhodnutím o odkladu školní docházky, které mají například sníženou koncentraci pozornosti, grafomotorické obtíže, logopedickou nezralost, sociální či jazykové znevýhodnění či zdravotní oslabení. Docházka je bezplatná. Více se dozvíte na dní otevřených dveří 13. března od 8 do 16 hodin. Zápis do této třídy byl zahájen 1. února a potrvá do naplnění kapacity třídy. Město Kopřivnice aktuálně nabízí nájem dvou bytů 1+2 za podmínky přistoupení k dluhu, a to na ulici Obránců míru. Byt na čísle popisném 707 je určen zájemcům z široké veřejnosti a druhý stávajícím nájemcům, a to páru mající v péči alespoň jedno nezletilé dítě nebo osamocený rodič s minimálně dvěma nezletilými dětmi. Vyplněná přihláška se odevzdává v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 5. března a v druhém případě do 12. března do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy, kde také získáte formulář přihlášky. Více zeleně ve městech a obcích, takový je cíl grantového programu Zelené oázy. Nadace partnerství tentokrát obdržela téměř 150 projektů z celé České republiky. Uspělo jich 18, mezi nimi je i záměr na doplnění zázemí smyslové zahrady u mateřské školy Zdeňka Buriana v Kopřivnici. Návrh zpracovala Michála Holubová, učitelka z Jeřabinky. Smyslová zahrada byla otevřena před 6 lety a nová dotace přispěje k dalšímu rozvoji zahrady a využívání. Základní věc je vytvořit podmínky ve školce, aby se tady ty workshopy a ty brigády mohly dít. Takže budeme nakupovat nářadí pro děti i pro dospělé. Další důležitou věcí byl svod dešťové vody, aby zavlažování fungovalo dešťovou vodou a ne pomocí pitné vody z kohoutku. A potom jsme rozdělili projekt do dalších 3 částí. Pouze 3 projekty v Moravskoslezském kraji obdržely dotační podporu. Jeřabinka obdržela grant ve výši 121 972 korun. Zahrada je využívána při výuce a akcích pro rodiče s dětmi a vždy v úterý je otevřena i pro veřejnost. Podmínkou bylo zapojení co nejvíc veřejnosti. Školka je každé úterý otevřena i pro veřejnost, takže bychom chtěli vymýšlet i drobné projekty na ty úterní odpoledne. Zahrada je dle původního projektu rozdělena na 2 části, bylinkovou a smyslovou. Děti jsou zapojeny do spolupráce při obhospodařování zahrady a zároveň je místem, které je podněcuje k pozorování a experimentování s přírodními materiály. Díky dotaci budou obě části doplněny o chybějící prvky. Nám tady chybí nějaké jako kdy smysl, hlavně jako co se týče sluchu, takže zvonkohra dřevěná tady bude, smyslový chodník, balanční chodník. Zajímavou novinkou bude atraktivní využití moderních technologií. Do zahrady budou umístěny ptačí budky s vlastní kamerou. Projekt Hmyz a ptáci, kdy chceme budku se zabudovanou kamerou, kdy děti potom budou moct pozorovat vývoj těch ptáčat, a nebo třeba projekt motýly, kdy děti dostanou své vlastní vajíčka a budou pozorovat vývoj toho motýla a pak je budou vypouštět do volné přírody. I když na zahradě ještě leží sníh, už probíhá příprava harmonogramu a plánování workshopů a brigád. V polovině března se chystá první setkání s pedagogy a představení záměru. S realizací se začne hned, jak to klimatické podmínky dovolí. Tento projekt vznikne díky podpoře z grantového programu Zelené oázy, který vyhlásila nadace partnerství a společnost MOL Česká republika. Prosím, tady je
Školení řidičů seniorů to byla další akce, která překročila kapacitu připraveného sálu. Radnice po dvouleté pauze připravila školení pro řidiče i ostatní účastníky silničního provozu. Do 10. patra radnice si ve středu 21. února našlo cestu 104 posluchačů. S novinkami v zákoně o provozu na pozemních komunikacích je seznamoval zkušený lektor Miroslav Marek. Kromě novinek, které se týkaly zejména řidičů motorových vozidel, se věnoval i problematice cyklistické a pěší. Přínosem pro přítomné byl obrovský rozhled pana Marka, který erudovaně upozorňoval na změny, novinky a záludnosti v předpisech na konkrétních příkladech. V závěru dostala prostor ukázková videa i dotazy účastníků. Pro velký zájem bude přednáška i v příštím roce zařazena do programu pro aktivní seniory. Další pozvánka pro starší a pokročilé, amatéry či profesionály zve na turnaj v bowlingu v úterý 6. března od 10 do 12 hodin u koupaliště. Bývalé jesle na ulici Francouzské na sídlišti Severy jsou prázdné. V objektu, kde sídlila pobočka knihovny pro dětské čtenáře, klub Kamarád a mateřské centrum Klokan, se začne stavět. Výsledkem rekonstrukce bude na konci letošního roku komunitní centrum, kam se vrátí všechny původní instituce a navíc zde najde místo denní stacionář Kopretina. V průběhu jarních prázdnin se nejdříve vyprázdnily prostory po Klokánkovi. Mateřské centrum v objektu strávilo téměř 20 let. Náhradní prostory pro maminky s dětmi bylo vyčleněno výdelně domů s pečovatelskou službou na ulici České. Stejně dlouho v přízemí sídl klub Kamarád. Ten bude nyní zhruba půl roku fungovat v náhradních prostorách základní školy 17. listopadu. Do prvního patra si děti chodili půjčovat knížky. Bylo jich tu téměř 10 000 a knihovnicím s jejich přesunem museli pomoci pracovníci Slumeka. Knížky budou na svůj návrat do nových prostor čekat v centrálním skladu v kulturním domě. Rekonstrukce objektu přijde na zhruba 33 milionů korun, z toho 53% zaplatí evropská dotace. Dojde ke komplexní rekonstrukci objektu a přilehlých ploch, ke změně dispozice objektu a pořízení nových interiérů. Samotné stavební práce by po dokončení výběrového řízení mohly začít v jarních měsících. V následujících minutách v bloku kultury nakoukneme na koncert Městského dechového orchestru v neděli 25. února v Kulturním domě. Byl to v podstatě tradiční novoroční koncert, ale kvůli vytíženosti souboru v roce 2017 bylo nutno termín přesunout na pozdější dobu. Takže diváci měli namísto novoročního koncertu koncert předjarní. Poté se podíváme, jak pokračuje pěvecká soutěž Koprstar. Ta už zná jak svou mini Koprstar, tak desítku finalistů. A také pro vás máme pestrou nabídku tipů pro váš volný čas. Nejprve si tedy pojďme podívat na náš dechový orchestr. Po pěti ročnících novoročního koncertu došlo letos k posunu termínu. To zapříčinil jak koncert filmové hudby v říjnu, tak další akce, které orchestr letos čekají. Přesné datum je nutno určit s poměrně velkým předstihem, tak aby hudebníci dokázali nastudovat všechny skladby na připravované projekty. Návštěvnost ovlivní například i plesová sezóna či školní jarní prázdniny. Dirigenti postavili tradičně náročný program z pestré kombinace žánrů od symfonické klasiky, českých velikánů, Smetany a Dvořáka, přes slavné muzikály, swing, populární písně až ke klasické polce, ve které orchestr ovšem předvedl své schopnosti, možná i trochu překvapil. Z provedených 16 skladeb jich 13 zaznělo v premiéře. Tradičně zpívala Lenka Krompolcová. Poprvé se s orchestrem představil zpěvák Zdeněk Matula, který projevil zájem o spolupráci po zhlédnutí koncertu filmových melodií. Další novinkou byl Čestmír Mikeska, co by moderátor programu. Na postu dirigenta se vystřídali Pierre Scotto a Martin Maléř. Soubor i tentokrát zaslouží pochvalu. Ovšem stále má zájem o nové členy. V letošním roce je na programu 8 velkých koncertů. Už teď se orchestr připravuje na prvomájové vystoupení v parku. Semifinále Koprstar proběhlo v kině 28. února. Do finálového kola jako každoročně postoupilo 10 nejlepších. Ty vám od 16. března představíme ve finálovém sestřihu v našem vysílání. Diváci následně rozhodnou svým hlasováním, kdo se stane letošním vítězem kopřivnické pěvecké soutěže. Letos přes 7 školkových a 8 školních castingů prošlo celkem 465 přihlášek. Do semifinále bylo vybráno 51 zpěváků. Jejich výkony hodnotila pětičlenná porota Vladan Jídlek, Jana Romočuková, Lenka Lohrůzová, Barbora Zahradníčková a Michal Stulík, baskytarista skupiny Miraj.
Soustředění finalistů se konalo v Domě dětí a mládeže už 1. března, kde se děti dozvěděli, co je čeká v následujících dnech, než nastoupí do finále, tedy jak nácvik samotného finálového programu, tak natáčení medailonků, které budou vysílány na programu KTK. A k tomu první zkouška koprstárové hymny. Ve finálové desíce se představí prvňáček Sofie Horehleďová, třetíáci Petr Socha a Karla Zajíčková, ze 4. třídy Hana Zahradníčková a Anastázie Kudělková, z 5. Daniela Bačová, sedmačky Tereza Podoláková a Marika Šmelková a 1.9. Klára Hrochová. Hlasování formou SMS bude spuštěno po finálovém koncertě v kinosále 13. března v 17.30. Poslední část dnešního magazínu věnujeme sportu. Vydáme se na Beskydskou ligu v miniházené, na ukončení zimní oblastní střelecké ligy a nabídneme souhrn dalších aktuálních výsledků z našich klubů a spolků. V prvním příspěvku zamíříme za školáky. Ti v pondělí 26. února pokračovali ve sportovní hale 4. kolem Beskydské ligy v miniházené. Soutěž mládeže 1. stupně základní škol v miniházené probíhala v hale při základní škole Emila Zátopka. V průběhu 4 kol proti sobě odehráli duely žáci 5 škol z našeho regionu, a to z domácí základky, ze základní školy svaté Zdislavy, základní a mateřské školy Štramberg, Ženklavy a malotřídky z Mniší. Školáci z místní části v posledním kole nenastoupili a nakonec obsadili poslední příčku v tabulce. Ze dvou zúčastněných kopřivnických základních škol dopadla v závěrečném turnaji lépe škola Emila Zátopka a její žáci se ziskem 8 bodů vyhráli. Zdislava se 4 body obsadila bronzovou příčku. Štramberg díky 2 výhrám bral nakonec 2. místo. Nejvzdálenější školou byla malotřídka z Ženklavy. Ta skončila v posledním kole po 3 prohrách předposlední, i když ve svém týmu měla nejlepšího střelce Beskydské ligy, a to Honzu Kahánka. Dneska se nám moc nedařilo být, jako bránit obranou, že furt procházeli a nikdo si nikoho nehlídal. A bylo nás 9 a 4 jsme hráli jako na poli. Dneska si myslím, že bude buď čtvrtý nebo třetí. Jan Kahánek v průběhu 4 kol dostal do soupeřovy branky 103 gólů. Druhý Matyáš Pekar ze školy Emila Zátopka proměnil 87 branek. A na 3. místo nejlepších střelců se probojoval ze štramberské školy Ondřej Balhárek. V takzvané nadstavbové části proti sobě ještě nastoupí 2 vítězná družstva z Beskydské ligy a 2 vítězná družstva z Laské ligy. Třináctý ročník zimní oblastní střelecké ligy pořádaný Kopřivnickým sportovním střeleckým klubem byl zakončen finálovým kolem v suterénu Kopřivnické radnice za účasti více než 70 soutěžících v 7 kategoriích. Jako již tradičně se soutěže účastnili střelci nejen z našeho kraje, ale i z krajů Zlínského a Olomouckého a nechyběli také střelci klubů Dukla a Rapid Plzeň. Z domácího klubu se k terčům postavilo 7 členů, z toho jedinou ženou byla Kristýna Mičková. Ta ve 4. kole obsadila 1. místo ve své kategorii, avšak ve finále se vzduchovou pistolí vystřílela 5. místo. V konečném pořadí tak obsadila 4. příčku, přitom od bronzu jí dělili necelé 2 body. Willem Gebauer se umístil stejně jako ve finálovém kole i v celkovém pořadí na 5. místě ve své kategorii. Soutěže se tradičně účastnil i nejstarší člen střeleckého klubu Tatra Kopřivnice a nejstarší střelec ve startovním poli vůbec Milan Indik. V celkovém pořadí se umístil na 10. místě, přičemž ve finále to byla 16. příčka. Ve stejné kategorii byl i Petr Hala, který ještě v polovině ligy reprezentoval místní klub. Po součtu bodů všech kol se umístil na 2. místě. Další místní střelec Petr Tyraj se po 10. místě ve finále v tabulce usadil na 15. pozici. Sebastian Kvapil ve své kategorii vystřílel celkově 9. místo. Jaromír Zatek ve standardní vzduchové pistoli v celkovém součtu 5 kol obsadil 5. místo a Karel Červenka si finálové 16. místo po celkovém vyhodnocení o 1 příčku pohoršil. Karvinští házenkáři vyhráli v sobotním duelu na palubovce Kopřivnice poměrem 32-27.
17. kole cestovali naši házenkáři za Duklou Praha. Vyrovnaný duel ve druhé části zvládla Dukla lépe a svůj náskok si pohlídali do závěrečného stavu 27-22. Kopřivničané jsou aktuálně v tabulce na 7. místě a v dalším kole svěřenci Lubomíra Veřmířovského hrají doma proti Lovosicím a 10. března se vydají do Brna. Kopřivničtí druholigoví hokejisté odjeli 21. února naposledy v základní části na led Nového Jičína s cílem dovést 3 body, což se nakonec povedlo. O týden později v posledním derby základního kola nastoupili na domácím ledě proti Porubě. Lídra potrápili hned v úvodu, naši dali 3 branky a nakonec zvítězili 5-1. Pořadí v tabulce se nemění a předposlední Kopřivnice celkově v základní části nazbírala 53 bodů. Svěřenci Jaroslava Kofruně nastoupí 3. března ve čtvrtfinále play-off proti Šumperku na jejich ledu. Ve druhém čtvrtfinálovém střetnutí odehráli domácí futsalisté vyrovnaný zápas a druhou výhru nad Jokeritem zajistil v druhé části hry Hruška. FU Kopřivnice tak postupuje do semifinále, kde se střetne s Tornádem Nový Jičín, který ve 2 zápasech vyřadil 2. nasazené GT Trojanovice. První semifinálový zápas je na programu v pátek 2. března od 18.45, druhý pak o týden později na půdě novojičínského celku. Základní část soutěže ukončili kopřivničtí florbalisté na palubovce Třebíče, kde hráli o lepší výchozí pozici do play-off. Vikingové v závěru vyrovnaného utkání převzali otěže a dotáhli utkání 4 brankami do vítězného konce 9-6. V tabulce Národní ligy se Vikingové vrátili na 2. místo. V nedělní volbě soupeřů si Kopřivničané zvolili nedalekého souseda z Rožnova. Série play-off hraná na 3 vítězná utkání startuje 2 domácími zápasy v sobotu 3. března od 19 hodin a o den později od 15 hodin na hale středního odborného učiliště. Naši stolní tenisté také pokračují ve svých soutěžích a tým si ve druhé lize mužů do statistiky připsal v 17. a 18. kole 2 prohry. Nejprve proti Ostravě a o den později s Havířovem. V druholigové tabulce zůstávají Kopřivničané na 8. místě. Další kolo je na programu 10. března na domácí půdě. V divizi mužů naši hráči prohráli se Pstruží a druhý den uhráli remízu s Havířovem. V tabulce soutěže přesto klesl ze 7. na 8. příčku. Následující 2 kola má záloha mužů na programu jako Ačko 10. a 11. března. V okresním přeboru se kopřivnickému Cčku opět dařilo. Poměrem 15-3 zdolali Nový Jičín a o týden později i Studénku. Celkově si připsali na své konto po 18. kole 12. výhru a v tabulce se posunuli na 2. místo. Další hry v okresním přeboru jsou na programu 2. a poté 9. března. Nezaháleli ani naši šachisté. V krajském přeboru si náš nejvýše postavený celek připsal po 8 kolech celkově 5. prohru, tentokrát s Baníkem Havířov. V tabulce tak klesli z 8. na 9. místo a Pavel Rosinský, náš nejlepší hráč, dle bodů se propadl v tabulce hráčů o 2 příčky na 7. pozici. 9. kolo zahájí Kopřivničané u šachovnice 4. března. V 9. kole krajské soutěže bodovalo pouze naše Bčko. Cčko podlehlo Ostravě 6-2. B tým v tabulce zůstává na 7. místě a C tým na předposlední pozici. Předposlední 10. kolo odehrají naši šachisté 18. března. Nejlepším domácím hráčem je podle bodů aktuálně ze všech hráčů na 9. místě s 6 body Petr Smělý. Jedenáct kopřivnických plavců odjelo 17. února do Opavy. Na medailovou příčku tentokrát dosáhla pouze Šárka Jadrníčková, a to ve znakové disciplíně na 50 metrů. 5. místa obsadili Nikola Chovanečková, Vendula Švarcová a Robert Zajíček. Judista Závěšického klubu Radek Rýpar vybojoval 19. února v Ostravě na Grand Prix zlato v kategorii muži u 23. Záložní florbalový tým v přeboru mužů přivezl z Krnova 4 body, když vyhrála nad Štajgry Ostrava a následně remizoval s hráči Bazingy 3-3. V tabulce soutěže je naše Bčko na 5. místě. Florbalové družstvo starších žáků vybojovalo na domácím turnaji 3 body. Nejprve podlehli o 1 branku Paskovu, poté jednoznačně vyhráli nad Třincem. V tabulce soutěže jsou na 5. místě. Kopřivničtí badmintonisté si v Českém Těšíně na celostátní lize dospělých připsali na své konto 2 prohry a 1 výhru nad Královým dvorem.